Ahoj, Katie. To dneska máme ale krásný den na projížďku, že? Ale ne, holub, dávej pozor, Katie. A je, Katie se nám zřítila do řeky. Jsi v pořádku, Katie? Že se ti nic nestalo, ale jsi uvězněná na kontejneru. Co s tím provedeme? To je skvělý nápad. Můžeme zavolat supernákladák. Ahoj, Tyson. Katie zůstala uvězněná v řece. Mohl bys si zavolat na pomoc supernákladák? Karle, Katie má potíže. Je uvězněná na řece a nemůže ven. Přijedeš jí na pomoc? Vznášedlo by bylo na osvobození Katie nejlepší. Budeš moct přistát i na vodě. Tak, a teď je z tebe záchranářské vznášedlo. Jdeme zachránit Katie. Neboj se, Katie. Supernákladák je tady, aby tě zachránil. Pospěš si, supernákladáku. Kontejner s Katie se pomalu potápí. Supernákladák tě teď vytáhne, Katie. Díky, supernákladáku. Katie je konečně v bezpečí. Že musíš udělat ještě něco? Vytáhnout ten kontejner? Aha, kontejner obsahuje svodidla pro bezpečný průjezd mostem. Že tam sám ty svodidla nainstaluješ? Hmm.
Dobrá práce, super nákladňáku. Dáš tyhle svodidla okolo celého mostu? Skvělá práce, Karle. Teď je most bezpečný pro všechny ve městě aut. Ahoj, kamaráde. Tentokrát se raději drž mimo cestu. Uvidíme se později, Karle. A díky moc za pomoc. Měj se, kamaráde. Brzy na viděnou. Transformák Karel. Dobré ráno, Jerry. A dobré ráno, Katie. Už se těšíte na dnešní velký slavnostní průvod? Super. Průvod pro naši malou nemocnici. Určitě to bude zábava. Je, podívej, a tady je Amber. Vypadá to, že má napilno. Pojďme se za ní zastavit a pozdravit ji. Ahoj, Amber. Vsadím se, že tě to stálo spoustu práce naplánovat takovou akci. Ahoj, Suzy, a ahoj, Mete. Oba vypadáte slavnostně, že vy jste předtím byli v Tomově automyčce. Je, tobě to sluší. OK, všichni. Amber potřebuje, abyste se teď seřadili. A celé to pěkně nacvičíme. Co pak je, Amber? Oh, Jerry, ty jsi měl být úplně vepředu. Jsi přece nejrychlejší auto ze všech. Ale ne, co pak je, Jerry? Že se ti přehřívá motor? Pokud máš technické problémy, tak do průvodu nemůžeš. Co s tím uděláme? To je dobrý nápad, Amber. Poprosíme Karla, aby přivolal super nákladák. Ahoj, Karle. Opravdu bychom potřebovali tvoji pomoc. Věděl jsi, že se dneska ve městě pořádá velký průvod? Jo, že o tom právě čteš v novinách. Super. Závodní auto Jerry mělo jet v čele průvodu, ale má nějaké menší potíže s motorem. Mohl bys ho zaskočit? Výborně. Tak jdeme na to. Máš fakt velký výběr. Tak, v co se proměníš, Karle? No jasně, bude z tebe závodní auto. Stejně jako z Jerryho. Wow, skoro bych tě nepoznala. Vypadáš přesně jako závodní auto. Tak, jdeme na věc. S takovou rychlostí tam budeme během chviličky. Dobrá zpráva všichni. Super nákladák je tady, aby vám pomohl. Hurá, a průvod může začít. Tak, všichni na místa a bude se nacvičovat. Podívejte na všechny ty barvy. Super nákladák je modrý, Katie je fialová, Suzy růžová a Matt černobílý.
OK, super nákladňáku. Ne zase tak rychle. Nezapomeň, že je to průvod a ne závod. Nic se neděje. Kvůli tomu tady všechno nacvičujeme. Čím víc to budeme nacvičovat, tím lepší bude výsledek. Půjde ti to moc pěkně. To byl skvělý trénink. Teď jste připraveni na dnešní průvod. A díky za záchranu, supernákladňáku. A poděkuj Karlovi, že tě poslal. Uvidíme se zase příště. Dobré ráno, Krištofe. Krištofe. Hej, Krištofe. Probuď se. Asi jsi toho v noci moc nenaspal, viď? Tak pojďme do práce. A ne, že zase usneš. Vstávej, vždyť to cáká všude okolo. Ale ne, doufám, že tudy teď nepojede žádné auto. Zpomal, Suzy. Ach jo. Suzy, zasekla jsi se. Že jo. A že to hrozně smrdí. Možná bychom měli zavolat supernákladák. Dobrý nápad. Hej, Karle, Suzy uvízla ve vlhkém betonu. Mohl by se nám přijet na pomoc? Výborně, tak jdeme na věc. Helikoptéra. Ne. Zbíječka. Jsi připravený, supernákladňáku? Výborně, tak jdeme na to. Hej, kluci, tady je supernákladák.
Neboj. Vysvobodíme tě brzy, Suzy. Budete potřebovat brýle, kluci? Krok zpátky, Krištofe. Co pak se děje? Že jsi ještě pořád špinavá? Super nákladňáku, budeš si s tím vědět rady? Skvělá práce, super nákladňáku. Na viděnou zase příště. Krištofe, raději si jeď domů na chviličku zdřímnout. Na viděnou zase příště, kluci. Transformák Karel. Ahoj, Frenku. Kam pak máš namířeno? Vypadá, že tě něco trápí. Ty jedeš k požáru. No tak to si pospěš. Buď opatrný, Franku, musíš tam být co nejrychleji, ale zároveň by se ti neměla stát žádná nehoda. Podívej, tady už je med. Snaží se na tebe mávat, určitě taky ví o tom požáru. Říkáš, že jsi požár viděl na vlastní oči, Mete. A chceš ukázat Frankovi zkratku? Dobrý nápad, tak to se raději otoč a tě může Frank následovat. Jdeme na to. Oheň se šíří hrozně rychle. Ale ne, to je teda požár. Ještě, že je ta budova uzavřená, takže uvnitř nikdo není. Myslíš, že to zvládneš, Franku? Plameny šlehají pěkně vysoko. Měli bychom najít Karla, aby přivolala super nákladák na pomoc. Tak jo, jdem na to. Karle! Karle! Promiň za vyrušení, ale máme pohotovost. Frank právě zasahuje u obrovského požáru a potřeboval by pomocnou ruku. Můžeš požádat super nákladák, aby nám pomohl? Super! Tak, v jaké vozidlo se tentokrát proměníš? Jasně, hasičské auto bude perfektní. Je čas na proměnu, Karle. Perfektní, Karle. Jsi červený jako opravdová hasičská stříkačka. A vypadáš totálně jinak. Tak, jdeme na to.
Mete, hej, Mete. Tady je super nákladák. Oh, chudáčku, Mete. Ty jsi nás neviděl přijíždět, že? Tudy. A zapni si sirénu. Vezeme dobré zprávy, Franku. Super nákladák ti přijel na pomoc. Dobrá práce, Franku. A perfektní, super nákladáku. Teď si můžete na chviličku odpočinout, Franku a Mete, když už víte, že už nám nehrozí nebezpečí. A Karle, super nákladáku, ty se můžeš vrátit zpátky domů a poslechnout si nějakou dobrou hudbu. Díky, kluci.